Čau, vítám tě u dalšího vlogu, kde se snažíme dát náš projekt zpátky do vůně, aby jsme s ním mohli dojet na závody a urvat tam první místo. Já se na to osobně těším a pokud jsi viděl předchozí vlog, tak si určitě viděl i video, který byl předtím a video předtím a celá série projektu za 4000. Takže vidíš, že jsme prostě do toho nervali žádný extra velký prachy a proto je potřeba nějaká větší údržba teďka. Nejezdili jsme na tom, nechci kecat, myslím si, že tak třeba 12 motohodin a máme pár problémů, které je potřeba vyřešit, nejsou to žádný velký problémy, jsou to prostě nedostatky, které jsme zanedbali asi i při vývoji, když to tak řeknu. Takže dneska budeme pokračovat, koukneme se na Wayfook, díky vám, že píšete ty komentáře pod video, protože jsou tam i dobrý nápady, kterých se jakoby občas chytím a snažím se udělat. Teďka naposled vlastně mi někdo psal, že ten molitan, co jsem dával do Wayfooku, nebyl dobrý nápad. Nebyl, to víme. Ale napsal mi, co bych tam mohl zkusit. Měl jsem dvě varianty před tím, co jsem tam chtěl dát. Buď jsem tam chtěl dát skalnou vatu, kterou tady mám, což mi hodně lidí rozmlouvalo, tak jsem koupil molitan. A nikomu jsem o tom neřekl, takže mi to nikdo nerozmlouval. Ale skalná vata je údajně lepší. Zkusíme tam narvat skalnou vatu, protože tý tady máme fakt dost a uvidíme, co ten Wayfook udělá. Dneska se pokusím udělat i krk řízení, protože ty ložiska jsou fakt jako hrozný. A ještě zkusíme poladit i ty přední vidlice. Takže se určitě dívej a dej tam odběr, like a jdeme na to. První věc, teda, do které já se pustím, je, že sundám celý to oplastování, protože to oplastování mi tam momentálně vadí. A jelikož i z toho důvodu, že vlastně jsme se rozhodli minule, že uděláme nově sedačku, nebo nově ji spíš vypodložíme, takže to musíme stejně celý sundat. Takže doufám, že tě to bude bavit, tady ta část videa, a můžeš nám klidně psát do chatu. Poslední dobou je ten chat nějaký suchý a hrozně rád bych s váma nějak pokecal. Vidím, že třeba 30 lidí na to kouká v průměru na té premiéře, ale už málo kdo z vás něco napíše. Takže se fakt nestyďte, klidně něco pište, ať se u toho nenudíme. Zvolím teda metodu nějakou. Bude to šíleně od bláta, to je mi úplně jasný. No, nádhera. No, to je všechno v pořádku. Budeme muset sundat a celý vyčistit. To je špatně toto. Na ně koukneme na to zblízka trošku. Takže tlumič, ten dostal hroznou sodu, ale funguje. Takže ho vyndáme, to není zase tak složitý, 2 šrouby tady, celý se to vyčistí, možná ho i trochu dotáhnu. Zase tady ta motorka má dobře řešený to dotahování, protože, i když dobře, musíte sundat celý plasty, 6 šroubů, sami jste to viděli, trvalo to asi 2 minuty a tady tím se to došteluje nádherně. No, ale zaprasený to je solidně. Nádržka takhle malinká hezky. Počkat. Mně se tak nelíbí, tady se zapomněla dát podložka podle mě. A nebo by se měla dát větší, že se mi zdá, že se to nějak bortí celé. Koukneme na to. Nejdřív to budu muset nějak očistit zase o kousek. To je šílenost. No. A nebo ten DB killer dá někam sám, ještě mi napadlo. Aby se vešel taky.
Ono se to dá ještě jako trošku stáhnout, ale bojím se, abych to nepřetáhnul moc. Ideální. Asi bych to nechal. Možná tam dáme lepidlo třeba jenom, ale... Jako nebylo to úplně povolený, ale nějaká vůle tam byla. Nicméně... Pustím se teda do toho vejfuku, koukneme se, jak to dopadlo. To bude vtipný. Přemýšlím, jak to udělat, aby jsme ten DB Killer mohli dát třeba tady do tohohle. Já to tam nedostanu. Ani přes tohle. To je úplně tak přesně, že to nejde. Takže vítězství, mám skvělou vatu. Jdem to zkusit nabombit nějak do toho vejfuku. Ještě nemám úplně přesně strategii, jak to budu dělat. Ale nějak na to přijdu, věřím tomu. Takže mám tady 2 vejfuky teďka. Asi nejdřív, nebo tam tenhle, nebo tam ten. Úplně nevím, který. Ale to je jedno, oba dva jsou úplně prázdní. Tam ten je ten po té poslední úpravě, tak možná asi tam ten, aby jsme se podívali, co tam je. A tenhle ten si když tak uděláme někdy příště. Musím najít nějakou trubičku, protože postup je takový, že tam mám dát trubku, pořádně to tam napěchovat. Pak tam musím dát tu sítku. Takže zkusíme to a uvidíme. Takže já si jdu pro nějakou trubičku. Takže poloviční vítězství. Podařilo se mi sehnat trubičku, podle mě adekvátní tomu, co jsem pochopil z toho postupu, jak bych to měl udělat. Takže ho zkusíme v praxi. Já tenhle výfuk nejdřív rozeberu a pak ho umeju. Takže asi jdu na to rovnou. Zbylo tady trošku. Nebylo to zase tak marný. Ale moc toho teda nezbylo. Tak. Možná ten zadek ani roznejtovávat nebudu. Počkej. Yes, to sedne úplně přesně. Yes, takže já tu skalnou vatu budu muset napěchovat okolo toho. A postup mám teda vymyšlený takovej, že až ti tam budu mít dostatek, nebo ono to asi jedno, jestli to udělám teď, nebo potom, tak pak si vezmu asi novej ten plech a narvu ho doprostřed, tohleto železný vytáhnu a ten plech se rozaretuje. To by mohlo jít, ne? Co myslíte? Co myslíte? Já si myslím, že to mohlo být fajn.
sami slyšíte, ne? Zatím se to jeví jako velmi slušně, takže zatím to vypadá jako dobrý tip z internetu. Teď to zkusíme natočit blíž. Příležitosti udělám výměnu oleje, které tady už je tam taky nějaký pátek. No, je to podložka. Není ještě tak hrozný. Šroub je trochu tam je nějaký bordel, no, ale každý mi čistý volej. Větej. To máme slušně. Tak, ale to Jo, vlastně nedávno mi někdo říkal, že na iX140 není měrka voleje. Kámo, tak když tak tohle je měrka voleje, tady. Jo. A ještě to vysvětlím jednou, když jsme tady u toho, tak vlastně olej má být tady po tu čárku, jak je, nevím, jestli to vidět, tady po tuto čárku. Tím pádem tady to spodní má být od oleje. Když ho máš tady, tak ho tam máš moc a měří se to. Pozor, abyste viděl. Takhle. Položíš, vezmeš a zjistíš. Jo, takže asi tak. Jo, takže já tam dolů teďka krásně nový volej. Jestli se mě chcete zeptat, jak často volej měním, tak se mě na to neptejte, protože tady u toho to nějak neřeším. A dělal jsem to teďka po delších dobách, takže si myslím, že to bylo třeba tak 8-10 motohodin zhruba. Ale motohodiny tady fakt nemám na tom, protože na tom není jako... Sami vidíte ten volej, že nebyl úplně černý, on je normálně červený, takže je červený tím pádem. Jo, kdyby vás to zajímalo, jak to 10V50. Nemusel bych zrovna do tohohle lejt 50, mohl bych tam nalít 40, ale potřebuji se té 50 zbavit, mám tady asi 6 litrů a potřebuji ji vytočit do něčeho. Důležitý je ten motor protočit trochu a pak to znova změřit. Koukneme na to hnedle. Bohužel je fakt zima, ten volej tam teče prostě hodně, ale hodně pomalu. Jo? Vidíš? Na měrce olej je tam. A za chvilku se koukneme na to, jestli to nestačí ten volej, tak doléme. Ale měl by, a teď tady musím uklidit tenhle ten bordel. Asi si viděl, olej je v pořádku, měl jsem to nastartovaný, takže všechno super. Vejfuk, ten zatím drží, kolo to je opravený
teď budu nějak pomalu vymýšlet tady to přechycení. Nejlepší by to bylo asi spod nádrže udělat nějaký, možná jenom kus, jakoby nějaký profil železa, takhle sem. Tady jsou tady na to nějaké 2 šroubky, to by šlo teoreticky, něco tady takhle udělat, aby to bylo trochu vystuženější. No, pak se pustíme do krku a poladíme tlumiče a bude to v topu. Make my pockets smoke, even though a nigga gotta sit them hoes. And I was up on the block, selling